Bitva u Hořic se odehrála ve třetí dubnové dekádě roku 1423 na vrchu Gotthard, stojícím jihovýchodně od Hořic na Jičínsku. Vojsko Horebitu pod velením slepého hejtmana Jana Žižky z Trocnova zde drtivě porazilo české velmože shromážděné pod korou Víčenka z Wartenberka. Smyslem celé kampaně, která vedla k hořickému střetnutí, bylo rozšířit husický vliv do oblasti kontrolované nespolehlivým šlechticem a upevnit pozici těviště Zbořka z Beletínka v jeho rodném kraji. Byl konec dubna, léta páně 1423. Mrazivý zimní čas již pominul a hořickou krajinu začalo prohřívat slunce. Jarní počasí tak opět umožnilo obnovit vojenské kampaně. Českým královstvím hořely ohně husické revoluce, které se svými věrnými snažil potlačit právoplatný český král Zikmund Lucemburský, bratr zesnulého krále Václava. Jan Žižka usilovně prosazoval na vojenských sněmech rozšíření husického vlivu ve východních Čechách se silným vojskem diviše Bořetě z Miletínka. Husité tak uspořádali velké tažení na jičínské državy pána Činka z Wartenberka, který se opakovaně zřekl kalicha a opojen udělením řádu Zlatého draka od krále Zikmunda přeběhl na stranu katolické šlechty. Husité hodně drancovali panské polnosti, loupili a bourali zemanské tvrze. Vraždili a upalovali. Násilí pokračovalo, dokud jim cestu neskřížilo královské vojsko. Čelně zaútočil na Žižkovu vosovou hradbu.
Rozdělený útok se také nezdařil. Zpátky, pánové, k našim vozům. Kryjte se před těmi kacíři, pánové, na naše vozy. Vlík Vartemberg svým železným rytířům. Shromažuje své růze za muže za svojí vozovou hrapou. Výhody pojízdného opevnění jsou však předností i nevýhodou zároveň. Žižkovo vojsko rovněž nedokáže nepřátelskou vozovou hranu zničit.